This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět u GTA 4, ztracení a zatracení. Teď máme misi přímo tady u Safe House, takže jsem to nemusel ani protahovat, že jo, jsem to rovnou tady spustil. Já si můžu vybrat, jsem volný, nejsem otrok a už se zase nestíhám překládat, sorry, jako my. Ono konec konců, jako sice ty překlady v těch GTAčkách nejsou úplně nejlepší, jako u těch největších profíků, ale aspoň tam většinou jsou, jo, takhle je to ještě jakový trošku horší. To už je potom, přemítáte nad tím, jestli je horší ten špatný překlad nebo žádný překlad pro fanoušky. Já bych se jako bez toho obešel, jo, ale... Ten hera, který jsme šlohli, patřil Číňanům. Jo, a deadbeati ho chtějí zpátky. Co, tak na ně nasrat? No konečně, Billy mu se teď konečně páčí náš přístup. Ano, samozřejmě, drsný macho fakáče se tam objevujou, že jo. Na teď myslím, půjde právě ten Billy vyjednávat k těm Číňanům, že jo, který byli v té ukázce z balady Teplýho Tonyho, pokud si pamatujete ještě baladu Teplýho Tonyho. Co to má tady na to teplý tetování přímo tady na tom čele, to je hrozný, jak má ten Billy tady to tetování. Jako chápu tetování skoro kdekoliv na těle, kromě Tramp Stampu, jak máte nad zadkem, ale to je pro ženský, no, respektive pro ženský, pro takový ty hodně lascivní ženský. Yeah, whatever. This ain't no joking matter, Billy. We'll either end up dead in the ground or back in the lockup with you. I ain't going back there. I'd rather be dead. Well, you don't have to. No, brzo třeba budeš mrtvý, jo? Když jsi teď říkal o tom, Johnny, že buď skončíme mrtví, anebo v celé s tebou zase zpátky. A Billy na to. Já nechci jít zpátky, to radši umřu. Možná se ti to splní, Billy. Hele, máme se teď někam zase prásku dokopit s Billym. Go to the meet with Billy. Jo, Billy? Počkej, a co je tohleto Billy? A co, jak se jmenuje tenhle ten? No, to je Billy, ne? Máme se setkat s Billym? Tak už jsme se s ním setkali dávno, že jo? Ani nepotřebujeme doplňovat to armor, protože ho máme plnou řiť. A jako můžeš trošku na to šlápnout, víš? Jako nemusíš jet jak buzna. On jako prostě je to motorkář zkušený, ale... Dělá jako, proč já jedu poslední zase? Si to uzavírám tady, jak bukva. Máš problém s autoritami, Johnny? No, necháme tam ten Liberty Rock'n'Roll. Rock round the clock, no, teď mi zase začnou ujíždět, ale daj tam ten vodoznak, že jo, abych si přilepšil jako o ničem. Tadan. Překvapuje mě, že na to Billy kejvnul. Je to první logický krok, který udělal zatím, co se vrátil z rehabu. Z té vězeňské samotky, nebo z čeho. Jak tu ještě loupíme tady prostě skrz ty pytle s tím hnojem. Bachaj, nesrazíš ty telefony, jo, to by možná obyvatele Liberty City mrzelo. I když v tomhle roce, já nechápu, prostě v tomhle roce už má stejně každý mobilní telefon, že jo. Proč jsou tu vůbec ještě mobilní, teda telefonní budky? Telegrafní dráty hrajou ti už léta. No, nepotřebujeme, ale pojedeme ve znaku šmíráků. A tak to mi neříkej jako Billy, že uděláš tuhle tu věc. Jak to napálil přímo do toho auta, hovado. Jak mi teď vyhlásil, zůstaň ve formaci, Johnny, za mě, ne? Tak on se tam vyseká o auto, že jo, já jedu dál jako pán. On se vyseká, ale potom si stěžuje samozřejmě, že já nejsem ve formaci. Co takhle byli, kdybys to viděl z mýho úhlu pohledu, že ty nejseš ve formaci. Ten se tam taky dobře zabil, dámhle ten. A teď najednou auto v sudden bude za náma. No a už si jede. No už je za náma. Tyve, kam to až jedeme? Jako já myslím, že teď můžu úplně v klidu dát, jako, teď si tyhle party, kdy jezdíme v tom gengu, si užívají všichni ty, co mi říkali, abych nejezdil jako těma taxíkama pořád. Tady vidíte, jaká je to zábava prostě v tom GTAčku furt někam jezdit. Sami o sobě.
race, takže teď máme závodit, jo. Teď, až chcete závodit, když jste na rovince, to se vám líbí, co vy z Metkovi a teď, když jsme na rovince, tak to ohulíte, že jo, mě necháte za sebou a závod, Johnny, hele, nesorry, že jsme ti o tom neřekli. No a už jsem stejně první. Ještě, že mám toho Hexera, prostě to je nejlepší motorka, že jo, jak jim to natřu. Jak se dívám za sebe C-čkem, jo. C-čko, to je jak v tom v pátku 13. Tam se taky rád díváte C-čkem za sebe, abyste věděli, jak daleko je ještě Jason za váma. To je, kam mám teď jet, proč tam jede to auto, děkuji. Tyve, kde to je? Proč je to sakra na takovým záludným místě? Já nebudu sledovat GPS-ko, já jsem ostřílený starý mořský vlk, starý vlk silnic jsem tady, no vidíte. Stejně je to takhle rovně, že jo, protože nás to vede tou nejhorší cestou, mi řekněte. Aby jsme prohráli závod, oni bez tak by byli jel tudy, že jo, a vyhrál by ten závod. Ne, to se mi nepáčí. No vidíte, jaký jste byli, oni se tam někde zasekali za sebou nějaký auta. Teď na ně budu tady rok čekat, než sem přijedou. Tak kde jste, chcípáci, už tu čekám na vás 2 roky. My. My vám budeme krejt záda. Protože já prostě nevěřím těm žluťákům. Taková trošku mikroagrese. Dneska už to není rasismus, dneska je to mikroagrese. Tady ty kulisy mi něco říkají. Jo, tady, to jsou ty kulisy, které byly v baladě Teplýho Tonyho. Takže vy nám chcete prodat zpátky náš heroin. Heroin, na který jsme dřeli, jak prasata, jak koně jsme na něj dřeli, poctivě vydělaný heroin tady. Well, tak teď asi nemáme raketomet, počkej, já si vytáhnu z kapsy raketomet a zapálím ti koudel u prdele. To uvidíš, no takže to šlo hladce tohleto, no, chtěli jsme Číňanům prodat zpátky jejich heroin. Oh, co to je kotoulista? Číňani taky dělají kotouly, jo, já myslím, že to je proti jejich přesvědčení a to je můj. Vymři, říkám. Co Prime Fire? Co jsme tady v D-100? Já tě tam vidím ručičku, no, vystup ty z pódia. Taja, útok. Tady ještě někdo tamhle ještě si stojí, jo, a už se kutálí. Ten vymře, tuc, nažer se. A jaká byla tvoje páteř, chlape? No jo, let's get out of here, já tu všechny vystřílim, ne, ale tenhle ten mi je rozkazuje. Best hra prostě. O! Co to zase je, tohleto slidy? Ticho, jo, ticho, já tu oddržu všechnu práci, ale hlavně, že ty máš plnou hubu keců. Jak se jmenuje tenhle ten fraja. Zase tam slidujou jak opičáci. Co to tady je za parkouristy čínský? Tady si tam jenom leží, ne? Teď tam prostě už jenom chillujou. Už mě, ty taky, jo? Já myslím, že my jsme ty chytrý a on taky začal dělat ty slidy podělaný. Stay close, brada, ještě si nesejmul vůbec nikoho, ale jako hubu plnou keců máš, to ano, to musím přiznat. Teď zase samozřejmě tady slidne. No to je první, který ho dorazil, toho, pozor, toho jenom dorazil, toho já jsem mu musel jako předpřipravit. Kam střílíš ty blbče, jo, s brokovnicí na 3 kilometry, to se ti vyplatí. Madafaka. No to není výbušný tohle, a škoda. Tak víte co, já to vyřeším takhle kulantněji. No, a jaký jste byli. Hele, ještě mám jednu raketku, mám si ji plejtvat, nebo mám si ji na něco nechat. Budou tamhle někde dole, hex, tam plápolají veselé, ale tamhle někdo dole se, jo, to je sud, to už je jenom chabý sud. Tak, vezmu si nějakou chvilku pistolku, jak se dělá na žebřík Fkem? F, jo, F. Tak, a rychle slideneme, jak požárníci po požárním žebříku. Tak, kde pak máte ty, co tu zdrháte? Nezdrhnete. Jo, tady dokonce prachy z nich padají, jsem vystřelil raketometem a vypadly z nich prachy, no díky. Tohleto jumpnu, nejsem žádný máslo, viděl jsi to? Viděl jsi to, frajere? Já nevím, jak se jmenuješ ty frajery. Co o nich máme sebrat, to mají ten heroin, nebo? Kde, co, proč je to ta šipka? Teď tam přistane tělo na tom policejním cruiseru.
Odrazil si mě, Johnny, a to jako si jste teď sebral jak? Odkud to bylo tohleto? Jak jsem tě podrazil, mi řekni. Tohle je opravdu podělaný. Hele, granáty. Billy ho sebrali, kde seš? Jsem za rohem. A proč byl tak pomlácenej, Billy? To bylo jako opravdu nějaký weird, jako kdo mu dal tak do držky. Ten ani prostě nebyla žádná přestřelka, ne? Ten prostě tam přišel zmasakrovaný z nějakého kickboxu tady za rohem a dělá jako, že jsme ho podrazili, ne? Takže já budu teď zase dělat charge, budu zase velitelovat celý tomu motorkářský skvadře, to je paráda, no. Aspoň jsme si přilepšili o dva granáty, nebo o tři. Tak, you are now chapter president, lead the group back to your turf, ok, tak vás budu leadovat a teď se zase teleportněte prosím zpátky za má záda, děkuji. Jo, už jste tam oba, že jo. Tak se mi to líbí, když se tady v té hře mám rád, když se ty lidi teleportují jak v pátku 13. Ovšem, nejsem tak rád, když se tak teleportuje ta sexy witch Marta v Outlastu 2. To nemám rád, tak když se teleportuje za váš vozík, který máte odstrkat, tak to ne. No, teď se tam ten Jimmy, nebo jak se jmenuje, vymlouvá, ta hlava dubová, proč mi to tu zase vede a tady mi to zase připomíná baladu Teplýho Tonho, jak jsme se tu několikrát vysekali a jak z toho mám ten suprovej klip. A co to jako zase bylo, tohleto out of sudden zatočení, a bacha pane policaj, tady vás nesrazím. Tak kudy mě to zase vede, všema mastmi mazanýho tady mě to povede. Aha, my jedeme přes nějaký ten, jo, my jedeme nějakým tunelem, tak to potom ano. My můžeme házet granáty vlastně z motorky, ale já nechci, já radši si vezmu zase takhle nějakou pistoli, abych náhodou nehodil granát na svoje kumpány husarů. Proč to tu tak zní v tom tunelu, tyhle, to je hrozný, úplně ta ozvěna. Tyhle, slyšíte to, ani není slyšet to rádio, to je prostě jenom takový Tak, pardon, milí taxáni, možná vám tu takhle obrousím lak svýma nohama, Terminátoříma. Mě to vůbec nevadí, já jsem postava z GTA. Mně takhle reálný svět vůbec nic neříká. Brm, brm. Jak je to ještě daleko. Co my jsme museli opravdu jezdit až z druhého města od někud, nebo z prvního dokonce, ne? To, ta čínská čtvrť, ve které jsme byli, to bylo někde jak druhý město, ne? No ale tady vidíte, jak je pěkně zábavný, vy co jste chtěli, abych jezdil prostě víc mimo ty taxíky, abych to neskipoval, ty jízdy, tak tady vidíte, jak je to zábavný, prostě jenom ta jízda samotná. Ach jo. Ty se s tím opravdu nemažou, ty ta moje kumpanie husarů, tuc do zdi, tuc do nějakého policajta, po nich policajti nejdou, za všechno můžu já tady v té hře, jolo. Tak, brzdy. Dám tomu brzdy, jak to, že to zase nechytlo tady, když jsem tam vjel, jsem to zase málem vošrouboval tady o ty schody. Proč teď utíkají, jak to takhle posraně, oni prostě jeli na motorce a najednou dělají, jak kdyby celou tu štreku z toho druhého města utíkali pěšky. Co to? You ratted him out. No, I didn't. He nearly got me fucking killed. You set us up. You always wanted to be the one, the man. You're a gimp, John. You're a gimp and a fucking Judas. What the fuck are you talking about, you ass-kissing little weasel? Teď to takový trošku macho keci zase, že jo? Ty jsi ho podrazil, ne? Ty jsi ho podrazil. Já jsem žid, no on tak trošku vypadá Johnny, no a má takový jako rypák, jako ohnutý jak Harry Potter do všech stran prostě. A co je zase tohle za punkera tam objevil jen tak? I don't prove shit to you, and I didn't talk to no one. Fuck it.
Come on! Aha, takže teď se od nás nějaký kumpáni odlepili. Bratři na doživotí, navždy ztracení. Teď to má jinou tu skladbičku, že jo. To je takový jako motorkářská verze toho. Hele, ale tamhle se mi objevila, než půjdem na další misi, tak tady se mi objevila nějaká osoba, že bych to zkusil to, mail, že bych tam zkusil dojet, a jestli to není zase jako v Baladě teplýho Tonyho, že to musí být modrý ta osoba. Já tam zkusím dojet, ale napřed sebe mu nějaký tágo, aby to zase nebylo tak vtipný ta jízda, jako vždycky bývá. Já vím, někdo byste chtěl, abych prostě jezdil ty všechny ty štreky, ale hej, na to já opravdu nemám místo na natáčení ani dost slovní zásoby, jak bych to nějak vtipně a chytře komentoval. Já jsem prostě jenom blbec, co řve do kamery. Všechny slova dokola. Chceš jít na nějaký deadbeaty? No to je výborná idea, ano. Tak jo. Uvidíme se u tebe. No jo, dobrý, takže tamhle můžeme, se nám objevila nová ikona, tamhle ten výbuch, ten oheň, jo, jak vidíte na tom mini radaru. Můžeme si dávat prostě nějaký bitky s deadbeatama. To bych potom taky dělal, když tak do nějakých bonusových partů. Ale jakože ať koukám, jak koukám, tak nevidím žádný taxíky, vidím jenom policajty. A ty si asi stopnout nemůžem, že jo, jako aby nás někam odvezli. Ale bylo by to jakože vtipný, to jo. No, OK. Tak zkusíme teď za tím málem, tam co tam je. Male, tady už zase v tom tunelu, jojojoj, bacha, policajti. Ty si nechci rozhněvat, ale co je zase Eli, paní Alžběto? Alžběta Pomořanská mi tu volá z daleké minulosti Evropy. Ha, to jsou joky. Málem mi ustřelili prdel, ale ty se směješ, ty tlustá bečko. Ta z toho má hroznou prdel, ne? Že jsme málem jako umřeli na její počest, že jsme prodávali ten herák, že jo? To jsou joky, málem nám umřel další motorkář. Tak schválně si budeme mít otevřený toho maila tady. Co já se slyším, jak kdyby mi někdo volal, ale na telefonu skutečně mi nikdo nevolá. A tady na ten taky, ne? Ale jo, tady je někdo v té budově, tak to tam jdeme najít, než zmizí odsud. Jo, tamhle už někdo čeká, nějaký stabs do zombie. Tak co pak po nás chceš? Hele, to je ten právník náš, to je ten náš kumpán. Dave Grossman. I'm a friend of Billy's. We met at the clubhouse. Friend of Billy's, huh? Well, good luck with that. Well, hey, I haven't seen him for a long time. But hey, hold on, man. I need a favor. What? Potřebuji laskavost. Jsi snad v nějaký krizi středního věku? Take anything, man. I'm fucking desperate. I'm dying here. Why is that? I'm being blackmailed by my secretary. She's saying I. Vidírá mě moje sekretářka. Říká, že jsem se jí dotknul, jo, teď ne citově, ale doslova, že jí prostě hrábnul na prdel nebo na kozy. Koukal jsem jí na prsa a proto si říká, že jsem jí sexuálně obtěžoval. Chci, aby si zastrašil jejího právníka. Takže ty chceš vystrašit nějakého právníka a pak mi za to zaplatíš? Kurňa, Dave, proč to neřek hned? OK, tak tady máme zase, nám sem teleportovala naše motorka, jenže já ji nechci, protože to bude zase někde 2 kilometry daleko, jo, srazil si mě, tak vystup, to bude nejlepší. Vystup, ať ti můžu tu držku rozbít ještě takhle venku z auta. Počkej, proč mě to směruje na nějaký, co, proč mě to nesměruje na ten cíl? What? Ono je to stejně tady, enemy, do you know my enemy? Tak počkej, ono, když je to takhle blízko, tak já to on možná jako v něčem řídí, takže já to udělám rovnou takhle, jakože si teď skočím na tu motorku a budu BDS Terminátor. Blum.
Ale proč mě to nechtělo vzít s tím taxíkem k tomu enemimu? Do you know my enemy? You know my enemy, that's not the energy, oh wow. Jo, lawyer is driving off, chase him down and intimidate. Jo, takže ho mám zastrašit, takže ho mám chasenout, mám ho honit tady, obrazně řečeno, ho mám honit tady po všech čertech a zastrašit ho, okej, napřed mu prostřelím pneumatiky. Tak, pneumatiky ti prostřelím, ať se nechumelí. Ho, už po mě jdou poldi, ale to mi nevadí, nevadí. Jak už to, on se prostě zastraší ještě sám, ne? On se zastraší sám tím, jak jezdí tou svojí zběsilou jízdou, ale nemáme ho zabít, že jo, máme ho jenom jako trošku vyrušit, takhle. Go and speak with the lawyer, dobře, promluvíme si s lawyerem. Liar. Ty už tam mrtvej, ne, úplně v tom autě. Ukonči své stíhání Davea Grossmana a budeme v pohodě. A prásknul do kopyt a rovnou nám zmizeli poldové, to je milé. A já tady rovnou ukončuju pár, jdu si, no já si ani nepotřebuju dobít vestu, dobří lidé, já jedu rovnou ke mně domů to sejvnout, jak se ten taxíka se snaží, jako kudy mě objede, že jo, aby mě nemusel prostě svést nikam, kudy ho objedu, toho zmetka plechovýho. Tak, safe house, práskni do botples, uložím to a bude mi hej. Tak, papa, kolik to stálo, 28? To nějak dost, ne? Počkej, kam jdu? Tyve, já jsem tady šel do nějakého honosný vily, ne? Když já mám tady prostě nějaký ten deadbeat house. Teda on je to můj house, lost house. Tyve, co zase chceš, stav si hlavně prosím tě, ne misi. Nedávej mi prosím tě misi hned teď jako z fleku, to bych asi nerozdejchal. Poslouchej klebici, tak nějaký platič daní, už to zase nestíhám překládat, pardon. Jakmile se vydáš temnou stezkou, tak pořád jdeš dolů, že jo, Stapsy? OK, nechceš poměnit takhle z fleku jako Ashley, díky Ashley opravdu, že se musela sfetovat na konci toho minulého partu. Takhle úplně utrápeně, emočně si tam sednem a ukládám to dobří lidé asi tady na to Buyer's Market a ano, tady to ukončuju, pokud se vám líbilo, tak víte, co máte dělat, jako vždycky, lajky, komenty, pokud se vám líbí tvorba, dávejte odběry, jděte na moji facebookovou stránku, sdílejte mě a co bych dál dodal u příštího partu na ztracení a zatracení, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.